Tohle je Gene Simmons, kytarista Kiss, ale on je taky super podnikatel, to o něm spoustu lidí neví. A on řekl jednu větu, která někoho z vás naštve a někoho z vás možná pobaví. Ale je velmi inspirativní. On říká, komukoliv je pod 30 let a zatím není bohatý a přemýšlí o tom, že by si vzal dovolenou, tak ten by měl být na místě zastřelen. Dnešní video je o tom, co bych si přál vědět před 30. A o 7 mýtech, 7 mýtů, které jsem slýchal, když mi bylo 30 a méně, z různých chytrých motivačních článků, knih nebo konferencí a v průběhu let jsem zjistil, že jsou to blbosti. A nebude se to líbit každému, protože myslím si, že to bude kontroverzní, spoustu z těch názorů nebude rezonovat s mnoho lidmi, kteří je vyslechnou. První názor, který jsem slýchal jako mladý manažer od zkušenějších manažerů, a z různých Forbesů, z různých magazínů, které často nepíší podnikatelé, ale píší je novináři. A nebo v lepším případě manažeři, kteří jsou zaměstnaní. Ta rada, možná jste ji už někdy slyšeli, je zaměstnejte lidi, kteří jsou chytřejší než jste vy. A ono to krásně zní. A ten líný člověk u nás vevnitř naší hlavy si říká, to by bylo fajn, kdyby ti chytřejší lidé vlastně pracovali za mě a dosahovali bych těch výsledků, kterých já nedosáhnu, protože na ně nejsem dost chytrý, a nebo pracovitý, nebo cokoliv, expertní. To je blbost samozřejmě. Možná v okamžiku, kdy už jste bohatí, kdy máte velkou firmu a hodně peněz a máte nějakou vizi, máte něco, na co ty chytré mozky přitáhnete, ale v začátcích podnikání, proč by pro Krista ti chytřejší a pracovitější lidé chtěli dělat pro vás? Teď oni mají obrovské možnosti, u koho se nechat zaměstnat, existuje taky nějaký trh pracovní. A když vedle vás existuje mraky dalších firm, které lépe zaplatí, ti lidé tam nejdou jenom pro peníze, oni tam jdou taky pro nějaké zkušenosti. Oni tam jdou proto, že se chtějí učit. Oni chtějí mít šéfa nebo minimálně pracovní kolektiv, který je bude inspirovat, který je bude někam posouvat. To ti chytří lidé, to ti super výkonní lidé chtějí. Tak proč by pro Krista měli chtít pracovat pro vás, když je nedokážete zaplatit, nedokážou se od vás nic moc naučit, protože vy nemáte žádné velké zkušenosti, prtvíte, tak jak byste pro Krista chtěli přitáhnout a udržet ty nejchytřejší lidi, ty lidi, kteří jsou chytřejší než vy, kteří jsou pracovitější než vy? To nejde. Jak byste byli schopni ty lidi získat? Prvních 10 let, možná 15 let vašeho rozjíždějícího se podnikání si všechno těžké zvedání a těžké přemýšlení budete muset to dělat sami. Já neznám žádnou výjimku v mém okolí, mezi mými přáteli a známými podnikateli, kde by to někdo zvedl za ně. Možná se obklopuje špatnými lidmi, možná existuje nějaký způsob, jak manipulativně přilákat hyperinteligentní a hyperpracovité lidi a udržet je ve firmě, ale já nikoho takového neznám, takže to nemůžu radit. Pro mě je tahle ta rada minimálně v prvních 10-15 let podnikání blbost, protože je nepoužitelná, neuchopitelná, aspoň jsem ji nebyl schopen uchopit já. Dnes už je to něco jiného, když firma vyroste, máte něco za sebou, jste schopni těm svým kolegům a potenciálním kolegům nabídnout zkušenosti, peníze a růst, tak v tomhle okamžiku si můžete začít najímat velmi chytré, velmi pracovité lidi, kteří vám pomohou s tím heavy liftingem. Ale ze začátku bych na to moc nespolíhal. Druhá blbost, druhý mýtus nebo rada, která je velmi zavádějící, aspoň z mého pohledu. Čtěte 52 knih ročně a budete hrozně úspěšní. Já jsem za posledních 10 let měl, myslím, tak 5 nebo 6 let, kdy jsem přečetl, nebo minimálně četl více než 50 knih ročně, možná okolo 100 knih ročně. Čtení je fajn, a jenom zdůrazňuju, nebyla to beletrie, byly to všechno non-fiction knihy, většinou o podnikání, managementu, psychologii. No, čtení je fajn, ale hlavně je to prokrastinace. Neustále hledání nějakých nápadů a inspirace se aspoň u mě ukazuje, že je zábavná činnost, která mě baví a která mě láká, ale kdybych místo těch 50 knih ročně krát x let si radši vzal tři knížky a ty jsem si přečetl sedmkrát a skutečně jsem se po dočtení té knížky hned pustil do toho, že to, co jsem tam zjistil, to, co jsem se tam naučil, začnu aplikovat.
To by mělo mnohem větší hodnotu. Nož Albert Einstein říkal, že přílišné čtení knih je známkou intelektuální lenosti. A u nás s podnikatelů my nepracujeme tak intelektuálně jako vědci. My spíš musíme věci odpracovat, tak u nás by se to dalo parafrázovat, že přílišné čtení knih je známkou lenosti, co se týče chtění pustit se do nějakých aktivit, protože z těch knížek se to samo neudělá. A když si najdete nějakou knihu, kde zdá se, je řešení vašeho problému, no to prostě se zasekli, potom, co tu knížku dočtete, tak je potřeba sednout a na základě té knížky začít pracovat a měsíce dělat na tom, co v té knížce jste objevili a dotáhnout to do konce. A co se těžko daří, a když je v řadě další knížka, kterou si chcete přečíst, tak vás to odvádí od fokusu, od pozornosti na to, abyste dotáhli tu jednu věc. Kdybych si měl teď v rychlosti vybavit tři knížky, já bych si jich asi víc nevybavil, které skutečně transformovaly to, jak přemýšlím jako podnikatel, jako manažer a jako marketér, tak a to je možná můj čtenářský list, a nebude mít 10 knížek. Jsou to, bohužel jsou to jenom tři knížky, které mě napadnou. První nejlepší knížka, kterou jsem si přečetl v životě, jejíž principy jsem aplikoval na svoji firmu a mělo to prokazitelně úžasné výsledky ohledně managementu. Tak manažerská knížka, kterou doporučuji všem manažerům a podnikatelům, High Output Management. Kniha, kterou napsal Andrew Grove, asi nejúspěšnější nebo jeden z nejúspěšnějších šéfů společnosti Intel. Neuvěřitelně skvěle, chytře a funkčně popsaná knížka plná zásadních praktik, jak řídit lidi. A tuhle knížku doporučuji si přečíst pětkrát, protože předpokládám, myslím, soudím podle sebe, jednou to nestačí. Ta knížka je velmi hutná, ona není dlouhá, to má 250 stránek, ale je velmi hutná a spoustu těch věcí vám možná na poprvý nenojde ani na podruhý. Já už ji četl čtyřikrát, budu ji číst ještě minimálně několikrát. A dělejte si z toho výpisky. Zatímco to čtete, tak já skoro každou stránku, co jsem přečetl, tak jsem na základě té přečtené stránky si udělal aspoň jednu řádku výpisek, protože ta kniha, pokud vás opravdu zajímá, jak řídit lidi, jak řídit firmy, jak řídit organizace, je napěchovaná diamanty a napsal to člověk, který není pouze učitel, pouze skvělý učitel, pouze velmi inteligentní člověk, který je schopný až vědecky, on konec konců byl vědec, vysvětlit základy managementu. Není náhodou, že on není humanitní vědec, přestože se zabývá humanitní, výsostně humanitním tématem řízení lidí. On je chemik a fyzik, zabýval se polovodiči, ale má neuvěřitelný talent a schopnost věci naučit a učí na základě 40 let zkušeností z toho nejvrcholovějšího představitelného managementu. Řídil společnost Intel pod jeho vedením. Ta společnost neuvěřitelně vyrostla do x miliardové společnosti a prakticky pod vedením Andrewa Grovea se Intel stal tím Intelem, který dneska známe. Jedna z největších firm na světě a nejúspěšnější výrobce čipů a procesorů na světě. Takže to je kniha o managementu, pokud by vás zajímala. Ale důležité je nejenom si tu knížku přečíst, ale potom, co si ji přečtete, si udělejte seznam věcí, které hned od dalšího dne začnete implementovat do vaší firmy a do vašeho řízení. Druhá knížka o marketingu. Kdybych si měl přečíst jenom jednu knihu o marketingu, tak by to byla kniha .com Secrets od Russella Brunsona. Je tam neskutečně lineárně, přímočaře popsáno, jak by měl postupovat začínající anebo klidně už pokročilý podnikatel krok za krokem tak, aby byl schopen vytvořit ziskový marketing pro svoji společnost. Všem doporučuji, každý, kdo má zájem o to zlepšit se jakožto podnikatel lomeno marketér, podle mě každý podnikatel by měl být zároveň marketák, že ti všichni úspěšní podnikatelé, všichni bohatí podnikatelé přišli na to, jak získávat zákazníky, což je marketing, lomeno prodej. Tak doporučuji tuhletu knížku .com Secrets od Russella Brunsona. A ještě jedna kniha, která se týká, nebo která se zabývá řízením času, efektivitou času, jak nakládat s vaším plánováním vašeho dne, vašeho měsíce, vašeho roku, stanovování cílů a zároveň i
trochu o řízení zdrojů, nejenom těch časových, ale lidských, tak doporučuji No BS Time Management od Dana S. Kennedyho. Ohledně efektivity, ohledně plánování práce, tohle je nejlepší knížka, kterou jsem měl možnost přečíst ze všech knih. A opět je to kniha, kterou jsem přečetl několikrát, stejně jako kniha Dotcom Secrets od Russella Brunsona, stejně jako kniha High Output Management od Andrewa Growa. Ze všech těchto knih jsem si udělal obsáhlý výpisky a potom, co jsem si udělal výpisky z té knihy po přečtení té knihy, tak jsem si vzal ty výpisky a udělal jsem si výpisky z těch výpisků. Abych si ještě jednou zopakoval a uvědomil, co jsem si vlastně v té knížce přečetl, protože nevím, jak to máte vy. Mně nestačí přečíst si tu knížku, abych skutečně pochopil, co se v té knížce píše. Mně nestačí přečíst si tu knížku, aby mi docvaklo to důležité, co v té knížce. Já to neumím, možná, že to umíte vy, ale mně to nestačí. Já potřebuju se vrátit potom ještě jednou nebo dvakrát k tomu, co jsem se vlastně v té knížce dozvěděl. Ale když na poprvní a na podruhý přečtení mám dojem, že už to chápu, tak pokaždý, když se vrátím znovu k těm výpiskům a snažím se si to znova ještě se sumírovat nebo znova přeskládat v hlavě, tak zjistím, že spoustu důležitých věcí, ne-li ty nejdůležitější, mi vlastně do té doby ještě ani nedošly. Pokud jste to nikdy neskoušeli s nějakou zásadní knížkou, doporučuji takhle se k ní párkrát vrátit. Není to zábava, není to tak shiny object syndromový, jako přečíst si novou knížku, protože mozek má raději nějakou novinku, než se vracet k opakování toho starého, ale pokud se bavíme o nějaký funkčnosti tohohle přístupu, tak doporučuji to vyzkoušet. Rada číslo 3, nebo věc číslo 3, kterou bych rád věděl před 30. Pokud chcete být neúspěšný, tak si určitě nechte radit o podnikání od lidí, kteří nejsou podnikatele. Nechte si radit, jak se má podnikat od lidí, kteří sami nepodnikají. Teď pozor, já se nikoho nechci dotknout. O podnikání nebo o zásadách toho, jak se budují firmy, se často vyjadřují velmi inteligentní lidi. Lidi, kteří mají mnoho let zkušeností, kteří dlouho firmy pozorují z pozice akademiků, z pozice najatých manažerů. A budiš velmi chytří lidé, experti. Ale já si nemyslím, že to je typ lidí, od kterých byste měli přijímat rady, pokud jste začínající podnikatele. Já si myslím, že nikdo, kromě lidí, kteří skutečně jsou v těch podnikatelských zákopech a kteří se tím prošli od začátku, od nuly až do firmy, která má 100 tisíc, 10 tisíc zaměstnanců, tak nikdo jiný než tyhle lidi není ten nejlepší člověk, od kterého byste měli přijímat rady. Ty lidi prostě nemůžou vědět, co to obnáší, pokud si tím sami neprošli. Takhle to podle mě platí skoro u všeho. Takže pokud chcete jako podnikatelé přijímat rady o podnikání, pokud chcete jako podnikatelé přijímat rady i o marketingu, jak dělat marketing, který skutečně transformuje podnikání, nebo cokoliv, jak dělat nábor, který skutečně transformuje podnikání, jak dělat řízení, jak dělat management, který skutečně bude transformovat vaše podnikání. Teď jenom, to neznamená, že marketingový expert nebo expert na HR nebo expert na management nemá absolutně co přinést. To neříkám. Ale pokud vás zajímá to, nějaká zásadní informace nebo nějaká zásadní rada z pohledu těch páteřních věcí pro firmy, a tyhle věci, ty tři, co jsem vyjmenoval, jsou vždycky zásadní pro každý podnikání. Marketing, sales, HR, management jsou zásadní páteřní věci pro podnikání. Tak jenom lidi, kteří mají kontext, který vzniká nebo který získáte jenom tím, že 10-20 let podnikáte a do toho podnikání zapojujete nějakým způsobem tyhle ty komponenty, jako je nábor, jako je marketing, jako je sales, tak jenom ten člověk, který má kontext, vám z mojí zkušenosti dokáže poskytnout tu nejcennější radu, jak máte vy jako podnikatelé přistupovat k té komponentě. Jenom podnikatel, který díky marketingu byl schopný vyškálovat svoji firmu, vám dá tu nejcennější radu, jak vy jako podnikatel máte přistupovat k marketingu. Jenom podnikatel, který ovládl schopnost náboru a ten nábor je ovladačem, hnacím motorem toho růstu té jeho nebo její firmy,
vám dokáže poskytnout tu nejlepší, nejkompetentnější radu k náboru pro podnikatele. Jenom podnikatel, který přišel na to, jak řídit svoje podřízení, tak aby využil manažerskou páku, aby efektivně byl schopen svůj čas a hodnotu svého času násobit, multiplikovat, tak jenom takový člověk vám dá tu nejkompetentnější radu pro vás jako pro podnikatele, jak k této disciplíně máte přistupovat. Aspoň taková je moje zkušenost, že ty nejlepší rady v těchto zásadních věcech, které jsou zásadní pro moje podnikání, jsem vždycky dostal od podnikatelů. To neznamená, že jsem nedostal žádnou cenou radu od HR specialistů, od marketingových specialistů, od manažerů profesionálních, to neříkám. Ale ty nejdůležitější, nejzásadnější rady, které nás nejvíc posunuly, jsem vždycky dostal od podnikatelů a většinou od super podnikatelů, od lidí, kteří mají násobně úspěšnější firmy než já. A to je konec konců i dobrá rada, pokud se chcete posunout na nějakou úroveň, jakožto podnikatele, možná nejenom jakožto podnikatele, ale nechci zobecňovat, jakožto podnikatele, tak si najděte někoho, kdo v té situaci, do které vy se chcete dostat už je, a toho přijměte jako svého mentora, jako svůj vzor a studujte toho člověka, mluvte s ním, učte se od něj. Bod číslo 4. Tady určitě zklamu spoustu lidí, nebo možná i naštu. Rada, kterou byste neměli poslouchat minimálně, když začínáte podnikat, že důležité je life-work balance, že musíte vyvážit správně každý den, každý týden, každý měsíc ty váhy mezi osobním životem a mezi pracovním životem. Teď je ale potřeba, abyste si řekli, co chcete. Jestli skutečně chcete úspěšně podnikat, a nebo jestli chcete se soustředit na život mimo vaše podnikání. To, že obojí nejde. Minimálně po dlouhou dobu. Pokud přemýšlíte o life-work balancu, tak se raději zamyslete, jestli opravdu chcete podnikat. Jestli by se vám nedařilo líp, kdybyste živnostničili, nebo kdybyste se nechali někde dobře zaměstnat. A já myslím, že to je úplně v pořádku takhle přemýšlet. To chce, aby člověk byl trochu šílený, že zasvětí život, práci a podnikání, ale pokud chcete mít vysoce úspěšný podnikání, tak podle mě byste se měli připravit na to, že zažijete mnoho období a velmi dlouhých období, kdy budete žít v radikální nerovnováze. V radikální nerovnováze, že budete prakticky jenom pracovat nějakou dobu. Protože vaše konkurence, se kterou budete soutěžit, a ze začátku, pokud nebudete mít kapitál, tak budete vlastně soutěžit jenom vaší prací, že jo? Že nebudete mít zkušenosti, nebudete mít peníze, nebudete mít tým, budete mít jenom vaší práci, vaší energii. Tak těžko budete schopni přesoutěžit tu vaši konkurenci, když budete mít life-work balance, když budete dělat 7 hodin v práci, hodinku budete totiž na obídku, 7 hodin budete pracovat a pak půjdete ve 3 nebo ve 4 domů a půjdete na volejbal a pak půjdete někam s kamarádama a večer se budete věnovat 3 hodiny rodině. Ještě jednou, já to nikomu nenutím, je to trochu šílenství rozhodnout se zasvětit mnoho let jenom práci a odepřít si všechny dovolení, ale pokud chcete mít úspěšný podnikání a znova z mojí zkušenosti, všichni moji známí kamarádi, podnikatele, kteří mají opravdu velké firmy, 100 milionový, miliardový, tam žádný work-life balance nebyl. To byly roky, nebo spíš možná i dekády absolutně jako nevyváženého života, kdy ty lidi pracovali 12-14 hodin denně, prakticky nic jiného, než dělali. A i když nepracovali, tak byli hlavou v podnikání. I když byli o víkendu s rodinou, tak přemýšleli nad podnikáním, i když si četli u fůzovkách oddychově večer nějakou literaturu nebo články, tak četli o podnikání, věnovali se tomu podnikání 16 hodin denně. A neznám nikoho, kdo by to takhle nedělal, neznám nikoho, kdo by vybudoval super úspěšnou firmu za 8 hodin denně. Podle mě to je, možná existují nějaké výjimky, ale já aspoň osobně žádný neznám. Takže life-work balance je něco, co podle mě je devízou
zaměstnanců nebo případně živnostníků. Pokud chcete být skuteční podnikatelé, tak na ten life-work balance z začátku podle mě budete muset zapomenout. Zároveň to bude vyžadovat nejenom vás, bude to vyžadovat nějakou toleranci vašich partnerů, vaší rodiny. Protože v okamžiku, kdy jste podnikatelé, tak parťák ve vašem podnikání je vždycky váš životní partner. Ten váš životní partner musí tolerovat nebo ještě lépe podporovat to, že jste šílenci a chcete furt pracovat. A nesmí vás od té práce zrazovat, protože pokud máte partnerku nebo ženu, je vám 27 a chcete rozjet firmu a ta žena vám vyčítá, že jste v práci díl než 8 hodin, ta žena vám vyčítá, že pracujete o víkendech, tak to je těžký. Ono už je to samo o sobě těžký, jako být posedlej a dřít. A když ještě vám tohle někdo vyčítá, když vás ještě někdo nejenom od toho odrazuje, ale ještě vás schazuje kvůli tomu, že pracujete, to je potom složitý. Bod číslo 5, rada, která je podle mě blbost. Musíte networkovat, musíte rozšiřovat svoji síť, musíte mít hodně známých, abyste byli úspěšní. Podle mě opět, tohle není rada pro podnikatele. To je možná rada pro někoho, kdo je obchodník. Rada pro někoho, kdo chce jako sosat ze své sítě nějaký benefity, kdo chce využívat, zneužívat, manipulovat se svýma mnohýma přátelama. Někdo, kdo má hodně kamarádů a ty kamarádi mají chatičky, tak kdo má hodně kamarádů, tak může jezdit na hodně chatiček. Nebo se může nechat hodně často zvát na oběd, ale pokud chcete být úspěšný podnikatele, tak podnikatele v tom pravém slova smyslu, tak networkování jenom kvůli tomu, abyste se seznámili s lidma. Za prvý, jaký lidi chcete poznat? Podle mě chcete poznat lidi, kteří vás někam posunou, od kterých se můžete učit. A to jsou velmi často lidi, kteří se s váma vůbec nebudou chtít ze začátku bavit. Proč by se s váma chtěli bavit? Takový partnerství, ať už obchodní, životní, a i to biznisový, tak to partnerství musí být vyvážený. Ty lidi si navzájem musí něco dávat. A pokud byste chtěli navázat jako networking, nebo kamarádství, nebo spojení s někým opravdu kompetentním, opravdu chytrým, opravdu úspěšným, tak co vy byste do toho vztahu jako mohli přinášet? Můžete tam přinášet to, že tomu člověku budete pochlebovat a budete ho chválit, to mají lidi rádi. A z mojí zkušenosti ty nejkompetentnější lidi tohle už nepotřebujou. Buď to mají, nebo se tomuhle snaží cíleně vyhýbat. Snaží se spíš hledat lidi, kteří je naopak konfrontují a nějak vyzývají. Networkování je něco, co je asi dobrý pro bohatý společenský život, já nevím. Je to možná dobrý, že sem a tam se vám objeví nějaká příležitost díky tomu, že někoho znáte, ale já si myslím, že lepší je využít ten čas místo, než abyste networkovali. Že budete prostě pracovat. Že budete koncentrovaně pracovat, studovat, věnovat se, soustředit se tomu, abyste se stali co nejkompetentnějšíma lidma ve svém oboru. Abyste se stali co nejchytřejšíma, nejmoudřejšíma, nejšikovnějšíma markeťákama, prodavačema, manažerama, technologama, stavebníkama, bouračema. Protože v okamžiku, kdy se stanete opravdu kompetentníma, tak vám to otvírá mnohem víc dveří, než jenom to, že máte velkou síť nějakých svých známých. Že pak o vás ty lidi budou stát, pak s váma ty lidi budou chtít mluvit. Pak s váma hlavně budou chtít mluvit lidi, od kterých si toho můžete hodně vzít. Ty kompetentní lidi. Že lidi hledají takový lidi, jako jsou oni sami. Takovýma lidma se chtějí obklopit. Pokud se chcete dostat, pokud chcete, aby vám otevřeli dveře lidi, kteří jsou na nějaký vyšší úrovni, ať už jsou inteligentnější, zkušenější, bohatší, tak vy si musíte zasloužit, že ty lidi se s váma vůbec budou bavit. A nebo za jejich čas musíte zaplatit. Ale když chcete zaplatit za čas někoho, kdo je na vrcholu hierarchie, tak si musíte připravit hodně peněz. Můžete si koupit hodinu konzultace, často i s miliardářem. Grant Cardone prodává hodinu svojí konzultace za $100,000. Máte tyhle peníze? Druhá věc je taková, že kdybyste chtěli moc rychle přeskákat nějaký žebříček hierarchie, kdybyste se chtěli teď bavit
s Jeffem Bezosem, tak i kdybyste někde si půjčili peníze na to, že by vám prodal hodinu vašeho času, by vám podle mě ta konzultace moc nedala, protože studovat někoho, kde je příliš mnoho příček nad váma, není podle mě ten nejefektivnější způsob, jak se posouvat. Ti lidé totiž řeší úplně jiný problémy, než řešíte vy momentálně. Pokud jste na úrovni, že vaše firma vydělává 10 milionů korun ročně, jste se nejspíše měli teď inspirovat, učit a mluvit s člověkem, který má firmu, která vydělává 30 milionů, ne třikrát tolik, ne s někým, kdo vydělává miliardu, protože takovýhle člověk možná už bude řešit úplně jiný problémy, než o kterých teď přemýšlíte vy. Já nemám firmu, která vydělává miliardu, takže vám neřeknu, co zhruba ten člověk řeší, ale naše firma je zhruba 100 milionová a vím, že to, co já řeším, to, o čem já teď přemýšlím, tak jsou rady, které by se Honzovi, který je o 10 let mladší a má firmu, která dělá miliony ročně, moc nehodily. Já přemýšlím o věcech, jak efektivněji řídit svoji přímou linii top manažerů u nás na firmě. Já přemýšlím o tom, jak dělat co nejlepší nábor nových lidí do naší firmy. Nábor kompetentních lidí, nábor dražších lidí. Já přemýšlím o tom, jak škálovat náš marketing, abychom byli schopni měsíčně utrácet víc než 1 milion korun za akviziční reklamu. A tohle jsou věci, které mě poslední rok a půl pohltily. Zajímají mě, nejvíc o nich přemýšlím, že jsem skoro vyhnal z hlavy všechno ostatní. A možná, že by toto Honzu před těma 10 lety zajímalo, kdybych mu tyhle věci předával, ale nemyslím si, že by pro něj byly důležitý, uchopitelný. Byla by to taková prokrastinace, že by mě poslouchal. Zatímco to, co on řešil před těma 10 lety, to byly úplně jiné věci. To byly věci, jak si vytvořit svoji první akviziční reklamu, která mu předpověditelně aspoň každý měsíc přinese 10 zákazníků, jak je potom umět obchodovat třeba. Jak obchodovat, jak uzavřít zakázku, jak strukturovat nabídku, jak udělat dobrou nabídku, jak získat levně nový návštěvníky a jak s velkou pravděpodobností z nich udělat během toho prvního dne zákazníky, aby se ta investice vrátila. Nebo jak mít trošku větší pořádek ve vlastní práci, jak být trochu preciznější, jak věci disciplinární, které jsou hrozná nuda, jsou ve skutečnosti hrozně důležitý a vydělávají hrozně peněz. To jsou věci, které by si měl poslechnout ten Honza před 10 lety, ne strategické věci o náboru nebo škálování a o managementu. Takže za šestý, hodně analyzujte, aspoň z mojí zkušenosti, že ovšem je potřeba hodně špekulovat, že všechno je potřeba dobře rozmyslet a promyslet a každou akci, že je potřeba si pořádně zanalyzovat. Podle mě to je blbost. To neznamená, že byste o věci vůbec neměli přemýšlet a že byste měli být iracionální, ale já znám spoustu podnikatelů, spoustu lidí a většinou čím chytřejší ti lidi jsou, tak tím víc v tom chybujou. Tak oni jsou paralyzovaní analýzou. Oni nad věcí, kterou teoreticky můžou mít za 3 dny hotový, tak týden přemýšlí. A všechno se pisují a analyzují a dělají si různý pavouky, scénářů a heuristiky. Podle mě to je blbost. Stejně většinu věcí v té analýze nejste schopni domyslet, nemáte ani zkušenosti, abyste to byli schopni domyslet. I když zapojíte logiku, bude vás to bavit a budete si hrát na to, že tou analýzou přidáváte jako obrovskou přidanou hodnotu té následující akci. Já myslím, že analyzování a přemýšlení se přeceňuje, že je potřeba pustit se do práce a za půl hodiny té práce, až se do toho pustíte, tak stejně zjistíte, že je to úplně jinak, než jste si na papíře během té analýzy naplánovali. Já myslím, že ze začátku hodně analyzovat a hodně přemýšlet dopředu o tom, co budete dělat, že se to přeceňuje, že by lidi raději měli se prostě do věcí pustit a udělat je. Já jsem se asi před půl rokem bavil s mým tátou, to už ani nevím, o čem jsme se to bavili, ale bylo to neuvěřitelně inspirativní pro mě. Otevřelo mi to oči. Bavili jsme se o nějaký taktice pro firmu. Myslím, že pro hotel. A táta předložil nějaký návrh, který by se měl udělat. Já jsem začal nahlas propočítávat pravděpodobnosti toho, že ten návrh uspěje, že to dopadne tak či onak.
A táta mě zastavil a říkal, Honzo, než ty to spočítáš, tak já už to budu mít hotový. A skutečně, byla pravda skoro. My jsme se bavili o něčem, co je aplikovatelný za 2 hodiny, 3 hodiny. Já bych to byl hodinu analyzoval. Protože velmi často, a teď mluvím za sebe, a každý to asi máte jinak, ale já hodně často utíkám k analýze, kterou přeháním, kvůli tomu, že se mi nechce pracovat. Že bych rád o věcech hodně dlouho přemýšlel, protože, jak říkal Thomas Alva Edison, příležitost je taková mrcha, která se maskuje v monterkách a smrdí jako práce. No. Takže jestli bych si mohl poradit před 30 jednu dobrou radu, tak Honzo, nepřeháněj to moc s přemýšlením a s analyzováním a trošku víc přitleč na to, co opravdu uděláš, když se pustíš do práce. No a poslední rada, číslo 7. A tady je rada s vykřičníkem, že je tam jedna důležitá věc, na kterou byste neměli zapomenout, pokud si možná nechcete výrazně zkomplikovat život. Ta rada je, nepublikujte veřejně, dokud nemáte všechno vyladěno a nejste si 100% jistí tím, že věcem rozumíte. Nebo obecně, nepublikujte veřejně. S tímhletím já jsem bojoval možná prvních 10 let, co jsme se věnovali marketingu, IT webům. Tak já jsem byl paralyzovaný, nechtěl jsem publikovat prakticky téměř ani žádný příspěvky na blog, nechtěl jsem nic dávat veřejně. Maximálně, když jsme něco dávali veřejně, tak to byla snůška takových pláců a keců, který jsme si mohli přečíst někde v nějakém odborném článku. Byly to většinou věci, které nikomu nic moc nepředali. Byly to takový akademický přetrávený a vyplivnutý kvazirady. Nepublikujte veřejně je něco, co jsem v sobě 10 let překonával, když jsem se rozhodl, že i když se furt necítím jako kompetentní člověk, jako expert, jako někdo, kdo rozumí marketingu a čemukoliv pořádně, tak se na to vyprdnu a stejně budu publikovat to, co jsem se naučil a co si myslím, že jsem zjistil. Že když jsem přišel na to, jak udělat reklamu, jak nám to fungovalo, tak se o to podělím veřejně. Že když si myslím, že jsem přišel na nějakou novou techniku, jak dělat to či ono, tak se o to podělím veřejně. Ať už na Facebook, na Instagram, na blog, nebo natočím video na YouTube. A samozřejmě musíte se připravit, pokud to uděláte, že se to setká s nějakou negativní zpětnou vazbou. Jednak od lidí, kteří jsou prakticky nedůležitý pro vaši zpětnou vazbu, protože akorát vás budou chtít trolit, anebo prostě vás nebudou chtít trolit, ale nebude se jim líbat to, co říkáte, a tak vám to dají najevo. No a potom se musíte připravit ještě na jinou zpětnou vazbu, a to je důležitější, zároveň bolestivější. To je zpětná vazba od lidí, kteří jsou třeba vaši zákazníci potenciální, nebo stávající, anebo jsou to lidi, kteří jsou chytrý, rozumní, z vašeho vlastního oboru. A vy se od nich máte co naučit. A oni vám zkritizují to, co publikujete, protože tam z jejich pohledu máte blbosti. To je velmi cenná zpětná vazba. Nejlepší na tom je, že když začnete publikovat veřejně, když začnete prakticky cokoliv dělat, tak se vystavíte té negativní zpětné vazbě a ta velmi rychle urychlí vaše učení. Nejenom kvůli tomu, že když publikujete a tvoříte ten obsah a přemýšlíte, tak vás to nutí o těch věcech přemýšlet víc, než kdybyste nepublikovali. A druhá věc, to je ta zpětná vazba, kterou máte zadarmo. Máte trh, třeba ne ten trh, který od vás kupuje, ale minimálně trh, který hledá informace a chce vás vyslechnout, zajímá ho, co říkáte. Na ten trh vám dá zpětnou vazbu. Ta negativní zpětná vazba, pokud nejste masochisti, vás donutí se zlepšovat. A výrazně to urychlí. Nejenom váš růst, protože to, že se někam veřejně vystavíte, tak vám přinese nový potenciální zákazníky, že budete růst rychleji, co se týče tržeb. A zároveň byste měli růst rychleji, i co se týče vaší kompetence, protože dostanete na bančínu od ostatních lidí. Od některých ta zpětná vazba má menší hodnotu, od některých bude mít ta zpětná vazba vysokou hodnotu a ta vám pomůže se posunout. Ale musíte si zvážit, jestli do tohohle chcete jít. Z mojí zkušenosti
je to něco, co nám hrozně pomohlo, něco, co nám pomohlo růst mnohem rychleji, než bychom rostli, ale má to svoje náklady. Má to svoje náklady, uděláte si spoustu přátel, uděláte si, když to budete dělat dobře, uděláte si stádo lidí, kteří vás mají rádi, kteří vás následují, uděláte si nový zákazníky, taky si uděláte spoustu lidí, kteří vás rádi nemají. Uděláte si spoustu lidí, kteří nesouzní s vašimi názory, kterým nejste sympatický. Můžete si udělat i nepřátelé, můžete si udělat i lidi, kteří vás budou vyloženě nenávidět. A je to potřeba zvážit, jestli vám to za to stojí. Jestli je pro vás důležitější vaše PR, anebo jestli je pro vás důležitější váš klid, že o vás nikdo minimálně veřejně nic špatného neříká, anebo jestli je pro vás důležitější, aby se vaší firmě dařilo, abyste měli co největší množství zákazníků a abyste se zlepšovali jako podnikatelé. Pokud si odpovíte, že je pro vás nejdůležitější, abyste měli hodně zákazníků, abyste se byli schopni o ty zákazníky co nejlíp postarat, abyste rostli, tak vám doporučuju tu variantu publikovat veřejně a schytávat negativní zpětnou vazbu. Ale chce to silný žaludek, anebo klapky na očích. Podle mě to stojí za to, pokud je vaší prioritou dělat něco dobře. Obecně, pokud je vaší prioritou něco dobře umět, byste se neměli bát vystavit se velkému množství zpětné vazby. Že zpětná vazba je něco, co strašně urychlí proces učení. To bylo 7 typů, 7 mýtů, 7 rad, 7 blbostí, který jsem před 30 vnímal a slýchal a kterýma jsem se řídil. A dneska už vím, že bych se jima znova neřídil, nebo bych se začal řídit opačnou radou výrazně dřív a myslím si, že by to urychlilo moje učení a náš růst. Takže rekapitulace věcí, které byste neměli poslouchat ještě jednou. Za prvý, zaměstnávejte lidi chytřejší než jste vy. Pro začínající podnikatele prakticky blbost. Za druhý, čtěte 52 knih ročně, každý týden jednu knihu. Podle mě blbost. Radši si přečtěte 3 knížky, přečtěte si je 5x, 10x dokola. Potom hlavně na základě té knížky co nejrychleji něco udělejte. A dokud to neuděláte, neimplementujete, vyprdněte se na další knížky. Neprokrastinujte. Za třetí, nechte si radit o podnikání od lidí, kteří nejsou podnikatele. Podle mě nejkompetentnější rady o podnikání vám dají jenom lidi, kteří si skutečně celou tou cestou prošli úplně od nuly. Za čtvrtý, dodržujte life-work balance. Dobrá rada, pokud je vaší prioritou mít bohatý rodinný život, hodně hobby, není to dobrá rada, pokud chcete mít úspěšnou firmu. Za pátý, networkujte, rozšiřujte svoji síť. Je to velmi důležitý pro podnikání. Podle mě to je blbost. Podle mě pro podnikání je mnohem důležitější něco umět. Takže neplejtvejte čas na networking a soustřeďte se na práci. Zvyšujte svoji kompetenci a pak vaše síť kontaktů přijde sama. Protože když budete něco opravdu dobře umět, tak si vás lidi najdou sami. Za šestý, hodně přemýšlejte, hodně analyzujte. Já bych vám radil, pokud jste na tom jako já, teda moc to nepřemýšlejte, s tím přemýšlením nepřehánějte. A za sedmý, nepublikujte veřejně, dokud nejste experti. Publikujte veřejně hned. Pokud jste připravený na zpětnou vazbu a měli byste podle mě za ní být rádi, tak pokud to zkousnete a unesete, publikujte hned. Jestli jste se něco nového naučili, něco, co je pro vás zajímavého, chcete to sdělit světu, se nestejte. Ať vám políbí šos.